50. minutě chyboval na útočné modré Šmíd a Zima se rozjel k sólu. 4-2 a zdálo se být vše jasné, kdyby ovšem do zápasu nezasáhli hradečtí diváci. Hosté se na střídačce prostě přestali cítit bezpečně a tak Patrik Martinec uklidňoval domácí rádoby fanoušky hokeje. Lidé nad hostující lavičkou si nedali říct a tak hosté chtěli odejít z ledu. Chtěli, ale neodešli. Vedení Hradce jim to na pokyn Patrika Martince prostě nedovolilo. Plzeňský lodivod Soucký nevěřil svým očím. No, odejít z ledu jsme chtěli, protože po vhazování Dělbuchu na led jsme upozornili rozhodčího, který jako už chtěl ukončit zápas samotný a pak to vyvrcholilo po tom čtvrtém gólu, co jsme dostali. Tam na nás jeli pivo a házeli kaštany a i tam spadl Dělbuch a ty diváci nechtěli odejít ani z té třetí řady, měli vyklidit 3 řady, nechtěli jít, tak jsme nechtěli dál hrát. Na konci druhé třetiny totiž vyvolala skupinka mladíků pod táborem domácích fanoušků rvačku, ve které se chvílemi bojovalo systémem každý s každým. Mládenec v zelené bundě jako by se celý zápas těšil na tento okamžik. Před poněkud pasivní bezpečnostní službou rozbalil svůj intelektuální baťůžek ve vyčerpávajícím množství. Jednoho černého šerifa přitom zasáhl velmi hrubým kopancem. Hradec Králové má nejlepší návštěvy v lize, ale měl by většinu svých dobrých fanoušků odlišit od těchto násilníků, kteří by se příště vůbec neměli dostat na stadion. Aby se normální divák nebál vyvést na hokej děti nebo manželky a přítelkyně. Pokud nechce stadion Hradec Králové spojovat své jméno s ukazovanými lidmi, je náš televizní záznam k dispozici pro případné šetření. Trenér Franěk po zápase řekl, že právě tito fanoušci hloupým chováním sebrali Hradci vítězství. O chvíli později nastřelil Tomáš Martinec po odpískání měsíčka, dostal 10 minut osobního trestu a víc než na ledě zavlály plameny emocí na hledišti. A vášně v ochozech propukly naplno. Zápas byl na 20 minut přerušen. Sudí Světko nejprve gól uznal, pak si uvědomil svůj omyl a branku odvolal. Tuto skutečnost opět neunesli především mladí hradečtí fanoušci, kteří zasypali hrací plochu vším, co jim přišlo pod ruku, v takové množství, že trojice mužů v pruhovaném nezbývalo jiné východisko. Za stavu 2-4 byl zápas 6 minut před koncem předčasně ukončen a nedohrán.